Blíží se Vánoce a s ním tady jsou namrzlé růže v úpravě od firmy VIP Roses. Red Naomi Frost, takhle vypadají v úpravě od VIP Roses. Namrzlé růže Red Naomi Frost. Jedná se o prémiovou rudou růži Red Naomi, která byla speciálně upravená do podoby Frost. Takhle vypadá z boku, takhle potom vypadají samotné květy. Vyzkoušejte na váš vánoční stůl.